Ahoj holky, já vás zdravím z našeho posledního dne dovolené. Máme za sebou 7. den na Tenerife, kdy jsme si sem odpočinout. Hlavně jsem na to tlačila, abych si užila poslední volno bez tady toho břiše. Jsem ve 27. týdnu plus 4. A jenom jsem vám chtěla říct, třeba nějaké detaily o cestování, kdo to neví, tak aerolinky nemají problém vás pustit do letadla do 32. 34. týdne. Někdy nechcou ani žádné potvrzení, někdy od 28. týdne chcou potvrzení od doktora, že můžete letět. Takže mě by se to prakticky týkalo příští týden. Nicméně Gran Canaria Travel to nechtěli, takže jsem to nemusela řešit. A mám i štěstí, že asi nevypadám na 7. měsíc. Takže z toho pořád nikdo ani nevšimne, když se tu nějaké volní tričko. Problém ovšem je, že když byste chtěli letět, jak budete na mateřské, kterou můžete začít nastoupit 8 až 6 týdnů před porodem, tak to už jste právě 30, 32, 34 týden před tím porodem, takže vás nikdo nepojistí. Protože asi porody v zahraničí jsou drahý, takže doporučuju, pokud jste tak nějak jako na začátku, na konci toho druhého trimestru vyražte teďka. Kanáry můžu jenom doporučit, je tady strašně málo lidí. O bezpečné vzdálenosti se nemusíme bavit, nikoho tady nepotkáte, všichni nosí roušky. Tolikrát jsem si nedezinfikovala ruce snad nikdy v životě jako tady za ten týden. A cítím se tady daleko víc bezpečně než třeba v Praze. Moře teplý, slunce svítí, paráda. Takže mějte se fajn a užijte si to ještě, dokud nemáte mimino na světě. Já si to užívám. Jo, je to paráda. Ahoj.